Adam Horný hlásí, že za 87 dní jde do civilu. Vlastně až ty tohle budeš poslouchat, tak 83. Ano? Tady hlídka protivzdušné obrany státu. Hlásím, že jsem asi zaměřil na rušitele. No konečně. Vyhlaste poplach. Ano, vykonám. Konečně si naletěl, Matouši. Svině. Zastav! To vy jste ho zaměřil? Dobrá práce. Spojte mě s hlídkou pohraniční stráže. Provedu. Poručík Dravec, vojenská kontrarozvědka. Nestřelejte! Narušitel na dosah. Nestřelejte. Jsem agent Československé státní bezpečnosti! Zdává se. Na můj povel palte. Na výstrahu. Palte! A vzdává se, můžeme ho zatknout! Sile, kurva! Dostali jste ho? Ano. Zajistěte všechno, co má u sebe. Ručíte mi za to hlavu. Že? Jsme ho zabili? Ano, zabili. Ale nezapomeňte na to, vojáku, že zabít nepřítele v boji není vražda, ale hrdinství. Jméno? Horný. Horník? Dobrá práce, horník. Odborníky jako ty budeme potřebovat. Čest, soudruzi, můžeme začít. Adam Horný, doposiaľ evidovaný bez jeho vedomia, ako dôverný. Tu ešte ako pionier. Víťaz oblastnej súťaže rádioamatérov. No amatúroval s vyznamenaním. Momentálne pracuje v Zvezarme, ako letový dispečer. Počas základnej vojenskej služby povýšený do hodnosti slobodníka. Kde je rybák? Ať sem okamžite přijde môj zástupce. Čekáme na složku spojár. Omlouvám se. Nějaké kompromitující materiály? Docela jo. Stýká se s dcerou emigranta. Otec zdrhnul do Kanady, vědecký pracovník. Nechal tady manželku, dceru Evu, docela hezká, že? Korespondence. Podívejme se, vědec. To by taky uměl, že? Vystudovat za socialistické peníze a pak vydělávat kapitalistické dolary. Ještě něco?
To je zatím všechno. Tak se víc snaž. Chci tu složku kompletní. Ano. Je to perspektivní kádr. Soudruhu, majore. Če? Já bych mu zase tak moc nevěřil. No to já zase jo. Tak jo. Sedni si. Evičko! Československo otvára svoje hranice. Zjednodušení je cestou. Zvýšuje záujem zahraničních turistov o návštěvu našej socialistické vlasti. Devízoví cudzinci prichádzajú, počkej, aby na vlastné oči. No, a bejš, bejš, drž to, drž to. No. Bejš, ještě bejš, nic nevidím. Kus? Vidím trošku, no. To by mohl přijet Franc. Kto? Kámoš z éteru. Různý šílenec. Ty jsi zbláznili? Siehst du dort? In Richtung Süden. Liegt Wien. Wien? Wien? Da Wien. Franz, endet den Kurs, ihr näht an die Stadtgrenze. Adam! No? Evičko, jste už skoro u Rakouska, zmiňte kurz. Aký je kurz? Evičko! Dobré, dobré. Zameňme šilinky? Wunderbare Kiste. Woher stammt das? Aus der Titanic? Sammelsucht, Franz. Ich bin Sammler. Dann sind wir zwei. Ich bin auch Sammler. Adam, was ist das? Das ist, Jalnopis. Sternschreiber. Nimm das. Würdest du keine Probleme kriegen? Es kamen schon neue. Diese ist Vergangenheit. Aber funktioniert immer noch. Und wenn du mir Nummer gibst, wir können uns schreiben. Genau. Nie peruje. Ah, da peruje. Was ist, Jungs? Guten Tag. Seid im Bild. Specializované pracoviska nemá okrem obsluhy nikto jiný chodit. Jáši, podívej rapor, kde je. Pojď už. Šukajte, že vyjde na aeroport. Slyšela jsi? To je rusky. To zní, jako kdyby mířili sem. Na kartě aeroport nachodit. Je to karta Čechoslováky, takže to bystro ješíte. Če? Obsadili nás. To nás obsadil? Rusáci! Ty někam jdeš? Ty čo máš? Vysílat! Kam to máme? Sem. Československá socialistická republika byla dnes proti vůli vlády a všeho lidu okupována vojsky pěti států Varšavské smlouvy. Žádejte ústřední výbory komunistických stran Sovětského svazu, Polska, Bulharska, Maďarska a Německé demokratické republiky, aby nebyla paralyzována činnost ústředního výboru v čele s Alexandrem Dubčekem. Žádejte okamžité stažení okupačních vojsk. Právě jsme se dozvěděli, že nás přijímá vysílač v Banské Bystrici. Před naší budovou se chvíli zastavil jeden tank. Budeme vysílat tak dlouho, pokud to bude možné. Prosím vás, zachovejte klid i vy.
хорошие пружины. Дружище, скажи, где здесь маленький аэропорт? Спасибо. Ребята, назад! Ну давай, седай! Едем быстро, быстро! Vážené sudružky a sudruhovia, všetci delegáti nášho sjazdu poznajú nebezpečie, ktoré našej republike a strane hrozilo zo strany kontrarevolúcie a aké veľké úsilie bolo treba vynaložiť, aby komunistickej strane Československa bola vrátená jej revolučná čest a obnovený jej marxisticko-leninský charakter. Evičko, poď spát. Ať jsi na zítra vyspala. To si chtěla, aby jsem byla zítra vyspat. Poradíte mi? Já nejsem odsaď. Hrátám rádio amatéra. Zkúseného. A co byste potřeboval? Vysílačku. Alebo diálnopis. Preč s okupantmi, nechceme to zadarmo. Je nás viac. Já nevím. Zlobte se. Dík. Zdravím, Adam. Vy jste taky rozumný. Zodpovědný, že? Se známe? Vy tu čakáte na Evu Himmelovou. Je právě na príjimačkách. My víme všetko. Pozrite, vedeli bychom jej nějak pomoct. Co chcete? Kapitán Drávec, hovorí vám to niečo? Pozrite, Adam. Odborníkov ako vy budeme potrebovať. Ja nechci. Rozmyslite si to. My si počkáme. Vysťahovať. Prišlo ti oznámenie, že nemáš nárok na slobodu. Kde máme bývať, Adam? Neviem. Oni ma nikdy nezoberú na školu. Utečme odtiaľto. Kam by sme utíkali? Teď to je naše země, ne? A tam Rusy odtiaľto nikdy neodídu. Buď ticha, sakra! Chce čas. Požádej si odvolání a se vyřeší. A tam to nemá riešenie. Zachovám služobné tajomstvo a za žiadnych okolností sa o ňom nezmiením ani pred úradmi, súdmi či rodinnými príslušníkmi. Som pripravený vynaložiť všetky svoje schopnosti. Ja
Ďakujem. Občanský prvok. A verejný poriadok. Haló? Dobrý den, Adam Horný. Toho si nevšímej. To je veřejná bezpečnost. My pracujeme v utajení. Správně ses rozhodl. Jakou mi dáte záruku, že splníte, co jste slíbil? Ale prosím tě. Na to se můžeš s jistotou spolehnout. Byla by škoda, kdyby Evička nemohla studovat. Jo, ona přijímačky udělala. Já vím, já vím. My zase nebudeme dělat žádnou vědu z toho, že má tatínka v zahraničí. A je to. Počkej, ještě mi neutíkej. Povolení ke svatbě. Příslušníci státní bezpečnosti nesmějí uzavírat sňatek bez souhlasu svého nadřízeného. A já souhlasím. Zažádej si obyt. Žena tím mají přednost. Adam Horný. Beriete si tu prítomnú Evu Himelovú za svoju zákonitú manželku z lásky a dobrovoľne? Ano. Pánové. Děkujem. Vedoucí, děkujeme a na budoucí, až se budete znova ženit, víte, kde nás najdete. Zbadanou, děkujem. Čo Národný výbor spojil? Nech človek nerozlučuje. Chalani, počúvať cudzích sa nepatrí. Ešte. Dokedy ešte? Vydrž, už budem. Už budem! Poďme. To sa už nemôžem ani urobiť. Preto to sa oplatí žiť. Čo sme to zase vymysleli, koho to bol nápad? Na čo sme to naleteli, ja to neviem chápať. Pravíme si, dalo by sa, a keby bol čas. A čas beží naokolo, zostáva to v nás. Adam? Kde to vlastne robíš? Adam? Ja neslyším. Čo robíš v tej novej práci?
radiostanicí, telekomunikace, to samý. Nožky mám betóne, krídelka kovové, keď hlávkou pohnem, obruč zavadím, cítim sa voľne, nič mi tu nevadí, iba si trošičku chrbátik ohnem. Málo sme na svete a brymí sa mi, a nežiť s tými, ktorých mám rád pod hviezdami. Do nás to delí hranicami, puškami, mundúrmi, klebetami. Len si dajte, chlapci, aj tak ho nemá kdo vypiť. Len si dajte. Decka sa nám do sveta rozutekali. Ja mám syna až hen na Novém Zélande, uproti Nožcov. Kto vie, ako sa mu tam žije. Ho, ako netopierovi. Dole hlavou! Čo robíš? Ja by som tam za nima išla. Kdo ho vie, či by ma pustili? Ja bych nikam nechodil. Ať jdou ti, co tady nemají co dělat, ne? Ať jdou do prčic. Pak by se vám děcka vrátili. Možná. Myslíš? Vy družstevníci? Ty jsi nebol na vojně, to jsou spojáry. Přiznejte se, hoši, po kom z vás jdou? Já nič, já jsem pedagog. A já duplomnič. Já jsem aj muzika. Smrdutý. Kto hovorí? Že tu niečo smrdí? A no. A znáte tuhle? Přijde deda do banky s pětikačkou a povídá, chtěl bych si k vám uložit úspory, ale bojím se, že ta vaše banka zkrachuje. No, to nejde, dědo. Na dně je ještě federální banka. No jo, ale co když ta zkrachuje taky? Jo, co bude s mou pěti korunou? Žádný strach, dědo. Na dní je ještě RVHP, Rada vzájemné hospodářské pomoci. A co když ta RVHP zkrachuje taky, povídá děda, co bude s mou pěti korunou? Ale dědo, ještě je tady Sovětský svaz. Děda povídá, a co když ten Sovětský svaz krachne taky? Ale dědo... A to by vám za tu vašu pěti korunu nestálo. To je. A já by som se rád zasmial. Zabehlo mi. Dávaj bacha. Dobrý. Dobrý den. Vy jste ten nový? No, dostali jsme byt. Služobný, čo? Poďte na jedného. Na družstevní by ste sa načakali. Súdruhovia síce pijú vodku, ale my sme susedia a my sa nemusíme pretvarovať. Vodka aj tak nemá chuť.
Ináč, mne nevadí triedny boj. A pekne si zvykám aj na marxlenínsky svetonázor. Teda, chlápem aj túžbu po rovnosti, áno, ale whisky, whisky a doma je doma. Servus. No na zdravie. Dobrý den. Takže... Čest práci a robote pokoj. Alebo keby niečo, tak nič. Servus, ja som Jozef. Adam. Moja Mary. Teší mne, Adam. Dcera? Manželka. Aj jo, dajme ešte jeden. Co už si jdu? Fajn ľudia. Čo robia? Dělá export, import. Bojí se, že přijde u práci. V socializme? Právo na prácu je v socializme zaručené. Ľudia predstierajú, že pracujú a štát predstiera, že ich platí. Tež? Dostaneme nožnice, prestriháme podostnaty. Tak zaniknú hranice, nik nebude viac v zajati. A bude nám tak krásne a tak fajn, že o tom nemáme ani žiť. Dej si, ta píše. Brajlovým písmom? Začneme piť, začne sa smievať, sa nahmatáme u očného. No a na čo pripíjame? Na triedny pôvod. No a viete, že sú dva? Triedny pôvod a prvotriedny. Ha! Nadiktovali nám, koľko detí, robotníkov, roľníkov a komunistov musíme prijať. No tak pozvíte všetkých, ak to neprejde, bez milosti von, nie? To nejde, lebo nám nadiktovali aj koľko z nich musí tú školu skončiť. Lebo keď sa študenti nevedia prispôsobiť úrovni vysokej školy, tak sa musí vysoká škola prispôsobiť študentom. Ha! No tak aspoň sa to urýchli, ne? No len aby. Od teba, pane, my všetko máme. Za dary stola, za lásku z hora, za požehnanie ti ďakujeme. Amen. No. Pořádne, co řešíte proste? Co nosíš sobie? To ti nikto nevezme. A vy nemáte pocit viny? Ja? A za co, že si občas dám? To nie, ale za to, čo sa tu deje. A ja nic nedelám! Veď práve. Víte, co říkal môj tata? Nemíchej sa medzi plevy, nebo tie svine sežerou. Aj na našo. Na svetého dindy, čo je bude, nikdy. Spravodajsko-technický úkon není nic jiného než využití odposlechů k zachování zájmu dělnické třídy. Umíte si představit, co by se stalo, kdyby se vrátil kapitalismus? Víte, co by to znamenalo? Předně bychom se museli každý z nás starat pěkně sám o sebe, nehledě k tomu, že by nás nejspíš všechny pověsili. Taky by chtěli asi vrátit majetky, které jsme jim vzali, tedy znárodnili. No a my jsme tady od toho, abychom tomu zabránili. Vaší nekompromisností, dělosti a třídní spravedlnosti. Děkuji za pozornost. Rozchod.
Tebe zi nada. Nie, nie nada. Где же трон? Пять трон. Покури. Дашь? Devět rokov som mal nádej akú takú, že ja raz budem mať byt v novom paneláku. Teraz ho mám, mama bolí hlava. To sa nám v paneláku dosť často stáva, ach Bože môj. Panelák, panelák, škatuľa v pod. Panelák, panelák, býva niečo bolí. Adam, toto sú panelák, naši panelák, živ tebe. Dobrý deň, neboli ste na spodzi? Paneláku, kočí. Dobrý deň, ja som Jana. My sme tí spodní. Adam, horný. Chalani, pozdraviť. Čes práci, súdruh, sused. Neviete slušne. To je ako? Normálne, povedzte dobrý deň. Dobrý deň. Oci, vravil si, že socializmus to má nahnuté. A pozri, všetky domy stoja rovno. Dobrý deň. Môj manžel Janko. Dobrý deň. Vy sa poznáte? Iba ak spočutia. Vydrž! Už budem! Prestaň ty. Paneláku je všetko počuť. Všetko? Všetko. Tak my pôjdeme. Dovidenia. A do počutia. Trestov sa, že v škole mu vytýkajú, že zlašlíva na mládež. Pochopíš to? No, celkovo. Čest práci, súdruh učiteľ! Dobrý deň, sadnite si. No a na čo pripijam? Na triedny pôvod. A viete, že sú dva? Triedny pôvod? Nadiktovali nám koľko detí, robotníkov, roľníkov. Musíme prijať. Pozujte všetkých, ak to neprejde. Víte, čo říkal môj tata? Nemýchej sa nebo plevy, nebo tie svine sežerú. A to všetko vážený. Čo je na tom závadného? Zatím nic. Máte vôbec niečo? Zatím ne. Tak proč tam teda tie naše lidi vôbec posíláme? Aby oni věděli, že my o nich víme. Soudruhu, vyndej si tu svoji hlavu z prdele. Nezapomínej, že my jim ty jejich kontrarevoluční aktivity musíme dokázat. Soudruhu, samozřejmě, ale chce to čas. Oni si zvyknou na to, že jsou odposlouchávaní a pak se projeví. Helejce, udělej v tom pořádek. Nic nepotřebujeme. Jistě. Soudruhu, majore. Ano. Ten Adam Horný. Ano, co je s ním? Je spolehlivý? Máš snad nějaké pochybnosti? Zatím nevím, přiznám se. Mhm. Víš ty co? Motivuju. Můžeš jít. Dobrý susedia. Poďte, chlapi, poďte. Dobrý deň. Adam? To čo je? Ver a nepýtaj sa. Kam s tým idete? Ale kam asi? Do kuchyne, nie? No, my sme si nič neobjednali. Ale prosím ťa. Majetok po emigrantoch, ale je ako nová. Poďte, chlapi, poďte. Počkajte ma dolu. Dobrý deň. A ty buď rada, že máš takého muža. Rezerva náčelníka. Rezerva náčelníka? Ty pre koho robíš? Pre Indiánov? No, no, aj tak sa to dá povedať. Servus! Ty tomu rozumieš, Adamo? Ne? Riders of the storm, into this house we're born, into this world we're thrown, like a dog without a bone, an actor out alone. Riders on the storm, there's a killer on the road.
Jste smutná? Smutní ľudia sú krásni. Pani je bardzo moc krásna. Môžem vás pozvať na kávu? Nemôžete. Dnes nie? Kdo v tom bytě bydl před náma? Na to se ani nepýtaj. Natuž se volal. No a jedného dňa se ztratil. Složili ho na hranici. To ví, jako to bylo. Na to, kolko věděl, tak... No, prestal být lojálně, no. A co slavíme? Dobrý večer. Previerky. Já jsem prešel. Jak se máš? Možná? Už mě smutná dzisiaj? To co? Dáme si kávu dnes? Eva. Volám se Eva. Já volám se... Volám se Jacek. Proszę bardzo. Prosím. Thank you.
Zrobil som kávu. Ty tu bývaš? Áno. Jacek? Áno. Nechcem zložitý vzťah. No to je z nás tvoje. Bože. Čo je? Chlapci povedali, aby som ponúkla aj vám. Tak, ďakujeme, no. Není za čo, zdraví užite. Na zdravie, kolady! Na zdravie! Na zdravie! Pochodujte s kľudom, Eštébe je s ľudom. Nech vám pán Boh odpustí, neviete, čo činíte. Nerejpej furt, vykašli sa na ne. Buchty! Stačí síce našich lidí. Pracujících lidí. Schází se v městech naší socialistické vlasti. Řečátky na slunci hoří, jako rozpětlý hrdí má. A už přicházejí soudružky spojených mlékáren a ústředního výboru dole bez. Jak žije sovětský zvěc, ale zo svojho. To je naše armáda. Zastaviť! Tak! Pochodujúce šíky! Zdravia doktora Husáka! Pavapara! Usmievajte sa, aby bolo jasné, že sa radujete. Ale pozor, nie tak, aby vzniklo podozrenie, že si nebodaj niekto z vás niečo myslí. So sovietským zväzom na večné časy? Však to znie ako túžba po nesmrteľnosti! Angažujme sa, angažujme. Po celý deň, aj v nočný čas. Ten, kto sa na to nepodujme. A teď sa napijú. Ten nie je jeden z nás. Oh je, ten nie je jeden z nás. Tak co, nejsme si porobili? Ten nie je jeden z nás. Jo, mravčiky, kurvy červené, jo. Vypustíme ptáky mír. Na zdravie. A co jako? A teď byl první máj, ne? A už přicházejí soudružky spojených mlékáren. Nic nemáte. A ústředního výboru. Proč tam vůbec chodíte? Jak žije sovětský zvěst, ale... Co tam vůbec děláte? Hovnováte! Jo, mravčiky, kurvy červené. Počkej, už to ještě jednou. Jo, mravčiky, kurvy červené. Ještě jednou. Kurvy červené. Výborně. Ty kurvy červený, dejte do zápisu. Vypni to. Já nemám čas poslouchat všechno. Rozstříďte to. Potřebujeme důkazy, najděte. Rozchod! Teda, jděte. Adam? Čo se děje? Co jako? Já nevím, si nějaký divný. Neskoro chodíš domov, ja neviem, čo robíš v tej robote. Čo tam robíš? Normálne pracujú. Nie je v tom nejaká kolegyňa, hej? Nie, není v tom žiadna kolegyňa, Vičko. Naozaj? No naozaj. Tak fajn. Spolužiaci sa ma pýtali, či nerobíš pre tajný. Dobrý deň. Ešte, že manžel našiel kľúče. To bývalo nájomníkovi.
Dobrý. Dovidenia. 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 Vytopili nás. A ještě v ten samej den nám vytapetovali byt. Divné, že? No tak ale tak by to malo byť. Adam? Čo robíš? Hnusné. Počkej. Ja pierdole. Co se stalo? Co se stalo, panovi? Co? Do jasnej cholery? No co to, kurva? Co? Spokojne. Spokojne. Poliaci. Soudruzi, jste členové strany. A strana má právo vědět o vás naprosto všechno. Kdo jste? Co děláte? Co děláš, soudru? Píš si to. A kde se zrovna nacházíte? Čo je? Zavolte mi Jacka, prosím. Tu nebýva žiadny Jacek. Prečo? Slečna, nemáte chuť na kávu? Jste tady. Vy se ještě neznáte, to je Jacek Womp. Polská výpomoc pomáhá nám s překladem. A to je soudruh Adam Horný. Jacek. Adam. Tak, dobře, že se znáte a teďka nás tady nechte o samotě, ano? Máme tady ještě nějakou práci. Zavřete ty dveře. No. Viem, kde pracuješ.
promiň. Já jsem jenom nechtěl, abys trpěla tím, že... Já se jich bojím. Odjď od nich. To už nejde. Podepsal jsem přísahu. Proč by to nešlo? Tak prostě pojď, že jsi se pomýlil. Já jsem si je nevybral. Oni si vybrali mě. Ale já jsem si tě vybrala tam. Evičko, já před nima nemůžu. Evičko. Konečně dostala rozum. Len vpred, ale jedna hlúposť nevadí. Len vpred, veď často všetko zahladí. Nestačí nám to, čo máme. Vymyslel som zvláštnu dietu. Vyhýbam sa niektorým jedlám. Dobrý deň. Dobrý. Do práce. Vyhýbam sa niektorým jedlám a niektorým názorom, s ktorými nesúhlasím. A je mi oveľa lepšie. To sú naši známi. Ho, bratia z Pojary! Rýchlejšie, ty! Pridaj! Vpred! Stále vpred! Doriti, veď to je môj sused. Hej, ja ti gratulujem. Na večer. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak maj sa. Čau, bratia. Drž sa. Skúsme si predstaviť, že nás napadol roj divých včiel. Čo by ste robili? Ja. Jakub. Bránil by som sa. Euka. Ja by som ušla. A Julka? Ja by som nerobila nič. Počkala by som, kým by odišli. Vidíte? A presne takto vznikajú naše dejiny. Sú to iba činy. Činy konkrétnych ľudí. Je to prejav našej odvahy, zbabelosti a pokory. Neučite podľa osnov. Mám preberať dejiny ľudstva, učím ako viem. Ale prosím vás, takéto reči si nechajte do krčmy. No poďte. Vyžiadali si odo mňa na vás posudok. Pri previerkách som vás ešte podržala, ale ja neviem, vy vám nestačil jeden prúser. Máte brata farára. Same sťažnosti. Viete, kto sú ich rodičia? Ja vás mám rada ako vlastného. Hovorím vám to čestne. Buď s tým skončíte, alebo... Neohrozujte nás. Požiadajte o výpoveď vy sám.
Sloboda by mala byť povinný predmet už na základnej škole. Zobrali nám všetky ideály a teraz, aby dorástla nová generácia, aby sme sa mohli pohnúť aspoň o krok dopredu. Ja viem, ale to vedia oni rovnako dobre ako my. Ty radšej rozmýšľaj, čo budeš robiť bez roboty. Prepač, prosím. Dobrý deň, súdruh sused. Ste to súkromne alebo služobne? Osobní potreba. A viem, kde pracujete. Víte, že ten, kdo hrubě uráží stát, může vyfasovat i rok na tvrdo. Tak s tím zkuste přestat. To jisté by se mohlo žádat a já od vás. Dělám jenom svoji profesi. A dělám, co můžu. Dnes ma vyhodili z práce. Chceš ma zničit? Já nejsem váš nepřítel. A kdo jste? Přítel? Tych si s dovolením vyberám já sám. Zkuste žít normální život. Normální alebo normalizační? Proč to děláte? Osobná potřeba. Chlapci! Čest v práci, otec! Mene zákona pôjdete s nami. Takže, přiznáváte se, že jste se scházel se skupinou lidí, s nimi jste se vzájemně utvrzovali v nepřátelském postoji vůči našemu socialistickému zřízení? Ne. Ale jezdil jste tajně na chalupu k tomu spisovateli, nebo ne? Chodil, ale ne tajně. Tak jinak. Zpíval jste písně namířené proti režimu? Musím vám oznámit, že cokoliv řeknete, může být použito proti vám. Já nič nehovorím. Ale budete. Budete. Co jste dělal na chalupě u spisovatele Arnošta Bajzecra? Byl jsem na výletě. Na výletě? A vy jezdíte takhle na výlet pořád na stejné místo? Je tam pekne. Pekne. Tak tady to budete mít ještě hezčí. Pochodujte s kludom, eštebe! Ty nevíte, co činíš. Jo, mravčiky, kurvy červené. Soudruhu, přiznání je polehčující okolnost. Ale já se nemám k čemu přiznat. Stát. Pokračujte. Tak co? Zatím nic moc. Ale to půjde, chce to čas. My ale nemáme čas. My už nebudeme čekat, až ten pisálek zase napíše něco štvavého do amerických novin. A ten hajzl, nebo ten farář, nebo někdo další to vyvezou ven z republiky. To už by bylo poště, rybáku. My musíme najít a usvědčit ještě předtím, než to udělají. A hlavně musíme zjistit způsob, jak to dostávají ven. Rozumíš? Musíme najít kontrarevolucionáře. Souhlasím, soudruhu majore, ale myslím si, že ho především musíme přinutit ke spolupráci. A to chce čas. Dobře. Budu o tom přemýšlet. Můžeš jít, rybáku. Děkuji, soudruhu majore. Už to obě dva? Ne, narašme jedničku. Určitě.
Ahoj. Ahoj. Jedný Ameriky. Keď mi manžel povedal, že ten tvoj robí pre štátnu bezpečnosť, neverila som. Neubližuje tým, že si ma nevšíma. Tomu tvojmu zase tým, že si ho všíma veľmi. Vyviedol im niečo? Ja neviem. Neviem, či niečo urobil. Máte opravdu moc krásné syny. Je veľká škoda, že teď, když ste prišiel o zaměstnání, že sa o ně nemůžete starat. Ale nebojte se. My se o ně postaráme. Dáme je do ústavní péče. A o vaši ženu se taky určitě někdo rád postará. Možná by tu ještě jedno řešení mohlo být. Aké? Aké? Spolupráce s námi. Zajistíme vám beztrestnost. Z toho ale vyjdete jenom s podmínkou, abyste nebyl nápadní, že jste náš informátor. To mám jako donášet na přátelů. Ano. Tak váš bratr je snad taky váš přítel. Nebo není? Takže jde o brata. Vy si to vymyslíte aj bez mňa. U mňa majú rodina a priatelia prednosť pred kráľom. A to isté platí aj o vašom prvom tajomníkovi. Stráž! Vypadni. Tak co? 2 týdny samotky a bez spánku. Osobně mi za to ručíš. Jestli nic nenajdeš, tak na služební postup můžeš zapomenout, rybáku. Ďalšia. Alebo skutkom? Skutkom. Počúvam. Ja odpočúvam. Ja viem. Ja viem, že viete. Že vás nahrávam. Aj mňa. Aj teraz. Teraz nie, nie som v práci. Víte, ja som bral svoju profesiu nejdřív skoro ako poslání. A když mi tím zlákali, tak som věřil, že budu moc lidem pomáhat. Chránit je. Nikoho dělat musíte. Prebo. Souhlasit s hriechom znamená žít v hriechu. Dá se dneska jinak? Čest tvoje práci, súdru. Tam je co? Tam je všetko. Спасибо.
Soudru, já nemám často celý poslouchat, nějak mi to rozstříďte, jo? Já už jsem to všechno třídil. Soudru, vyndejte si tu hlavu z prdele. My potřebujeme důkazy. Najděte mi v tom nějaký důkazy, jasný? Ale tady se není čeho chytit. Já bych potřeboval poznat nějaký bližší souvislosti. Nahlídnout do spisů, do archivu. Dobře, dobře, máte to mít. Soudruhu, všichni máme své nadřízení a ti chtějí výsledky. Já je nechci zklamat. Rozumíme si? Čeká nás reorganizace. Tak se snažte. Dobrý den. Vyšetřování střel by zastavené. Odposluch hraničného pásma se nezachoval. Mary, ty si privolala výťah? Prosím? Čo ti šíbe z kuchyne? Čo zase nechodí? Chodí ani moc. Servus. Stalo se něco? Ne, proč? To, co naši polští kolegové avizovali, je tady. Přes naše území probíhají nelegální přelety malých letadel směřujících z Polska do Rakouska. Využívají stínu horských hřebenů, takže je radar zachytí, až když údolí opouští. A to je často velmi pozdě. Nějaké dotazy? Buďte ostražití. Naschod. Obrátili radary do vnitrozemí. Patrol! Sněh na mě, davaj! To je na mě, pridurky, von tuda svítíte, oh, bľať! Proletári všetkých krajín, spojte sa! Imě, familie i ošetstva! Já ž tebe před tribunál postavlju, ha! Jak, bľať, kakája! Čo ty zde děláš, o? Нарушитель! Незнакомый самолет. Повторяю, незнакомый самолет. Квадратик Георгий 282 и Василий 08. Георгий 282 и Василий 08. П-8. Григорий 282. Григорий 911. Направляется в Африку. Ушаци не знаю, а? H11. Григорий 911. Направляется в Австрию. Повторяю. Направляется в Австрию. Волам. Ich rufe das Flugzeug. Der Flug ist 800 im Quadrat Hodonin. Wurde es gesichtet? Bist in Gefahr. Herr mich, bist in Gefahr. Nie odpowiadaj! To prowokacja! 121,5 MHz. To fachowiec. Nadaje w paśmie alarmowym.
folge nicht mehr dem Gelände. Ja, ich verstehe. Fliege die kürzeste Strecke zum Flughafen Schwechat. Na Schwechat? Mamy wlecieć w samoloty pasażerskie? Tam nie odważą się strzelać. Mamo, mamo. Ano? Здесь командир номер 25. Neznámý samolot letit na hranicu s Austrií. Proveďte zářek. Извините, я не понял. Как не понял? Ну, расстреляй его, и все. Да, понимаю, да. Ух ты. Ich weiß nicht, wo ich bin genau. Folge dem Fluss. Möhren und dann über die Donau. Ja. Widać się z rzeku? Tam! Tam jest rzeka! Ostrá pohotovost. Poplach. Mimořádnou událost. Vlaste prezidentovi Polské lidové republiky. Navelení Varšavské smlouvy. A do Moskvy. Sundejte ho bez výstrahy. Na můj rozkaz. Adam? Zdřímnul jsem si. Robím večeru. Už jdu. Adam, co se stalo? Podletěli je. Sebrali jim vzduch spod křídel a... Zabili je. Koho zabili je? Solidarność. Kobiety, dzieci nie. No, no. Nie mieli ucieka. Pojď to pustit. Převi, odkud vysílal ten navigátor? Z blízkosti ruské posádky. Sovět?
Tohle zní jako... Soudruh Horny? Ano. Jeho byt monitorujeme. Bol v tom čase doma. No, to je právě. Nic podozřivé jsme nezachytili. Adam? Zvinul jsem si. No ano, informujte mě, až zachytíte něco podstatného. Vždu! Čest. Aha. Adam? Ahoj. Zavedli nám telefon? A přednostně. Napíchnutý, čo? Čo teraz? Teraz se konečně můžeme spojit s Francem. Já. Máte telefon? A co nedvíjáte? Byla jsem kupa. Čo? Idete sa kúpať? Však je štvrtok. Netečie teplá voda. Adam, prosím ťa, poď ku mne na chvíľu, toto musíte vidieť. Jo, my hned přijdem. No. Ja rozumiem. To je fasa. Kolorový, pozri. To je čo? Pozri toto. Farby dobré, ne? Ale viede nemá zvuk. Chybí ti západní norma. Kapitalisti jedni. Raz od nich niečo kúpiš, nefunguje to. A ty by si mi vedel urobiť zvuk? Podívam sa na to. He? Ale diskrétne. Vieš, akí sú dnes ľudia. Favaristi. Nevedia, čo od dobroty. Odstránili hlad. Tým, že všetci pijú. Čaute. Ahoj. Poďte. Zostal pol roka. Viete, sociológia je veda.
a ja vám vždy budem prednášať sociológiu. Keď sa z vedy stane ideológia, už to nie je veda. No, to je všetko. Ďakujem vám. Eva, môžem vás na chvíľočku vyrušiť? Áno, nech sa páči. Ako sa vám darí? Myslím, škola, skúšky a tak, všetko v poriadku? Áno. Som rád. Môžem sa vás pýtať, kto ste? Áno. A povedzme, že som niečo ako rodinný priateľ. Ja som vybavoval to vaše odvolanie. Čo chcete? Nič. Mám tu pre vás pár fotografií, ktoré by vás možno mohli zaujímať. Čo chcete, sa vás pýtam? Informácie o vašom manželovi. Čo robí, či sa s niekým stretáva, čo číta. Bežné veci. Eva, tie fotografie by vôbec nemuseli existovať. Eva, uvidíme sa ešte. Prepáčte, čo tu robíte? Tu nemáte čo robiť, toto je akademická pôda. Aká pôda, prosím vás? Akademická. Choďte preč. Dobre. Hledáte někoho? Nikdo nepřišel. Nemáte v tom tak náhodou prsty, pane inženýre? Chválen buď. Čest práci. Môžem s niečím pomôcť? Oni idú i po mne, velebný pane. Tak vy sa prenasledujete navzájom. To sa nemusí skončiť zle. Nepozvete ma ďalej? Jen sa ničoho nedotýkejte, prosím. Moderná spovednica. Čertovský vynález. A ja by som si všetko pamätal. Ale za mnou chodia ľudia dobrovoľne. Obidvaja počúvame a oboch nás platí štát. Aj keď vás asi lepšie. A vy myslíte, že sa tu niečo zmení? Dum spiro spero. Kým dýcham, dúfam. Boh všetko vidí. A oni zase všechno slyší. Thank you.
teba pustili? Chceš sa mi vyspovedať? Ale rozrešenie ti nedám. A vy čo tu robíte? Dohoda znela iná. Ráško? Adam? Kdyby něco, tenhle od komory nikomu nedáme. Že má sám? Jste odposlouchávaný. Budete povýšen. Oficiálně vám to oznámí zítra. Čekal jsem, že si vyberou mě, ale přeskočil jste mě. No, blahopřeju vám. Přišel jsem vám říct, že budete potřebovat oporu. Že na všechny tak trošku něco vím, takže pevně věřím, že budeme skvělý tým. No, nebojte se, já jsem se prostě jenom přišel dohodnout, že na naše... Povýšili mě. Teďka jsem se rozkazům vyhýbal. A zrazu je mám vydávat? Adam má jít podpísat dekret k náčelníkovi. Soudruh Horný tady není. Nepřišel. Je. Nevím. První den ve funkci on zaspí. To si nemyslím. Co si nemyslíš? Že zaspal. Co si teda myslíš? Nic, jenom že má hodinu zpoždění. Já vím, že má hodinu zpoždění. Víš, než hodinu? Uhněte. Prověř to. Vy jste ho zaměřil? Dobrá práce. Spojte mě s hlídkou pohraniční stráže. Provedu. Nadporučík Dravec. Vojenská kontrarozvědka. Já bych chtěl na to. Kde jste, ajče? Na můj pohled, Falko. Falko, chvílej, kurva! Jsme ho zabili? Ano, zabili. A tohle má být co? Malé športové lietadlo narušilo vzdušný priestor ČSSR. Blbost. Sovieti by ho museli zachytiť včas. To je nesmysl. Muselo ich prekvapiť. Čakali lietadla z Poľska. Toto priletelo z Rakúska. Spojte mne s protivzdušnou obranou.
teďka už je vo vzduchu. Tak vidíte, co věti už je mají. Hovoril jsi něče, Miláčík? Ne. Zemi! Zum Boden! Jaký jste týf! Budu po nás střílet? Ano! To jsou všechno horného odposlechy, nic jiného tady nebylo? Ne. Krás muzika. Tady je co? Muzika. Kurva. Ahoj, Maria. Ahoj. Máš něco? Ne, nic. A co je tohle? Co je tady? Komora, je to společný priestor, ale využívali ho sporáda. Máte klíč? Ne. Vyražte to. Já jsem mu tak věřil. Já jsem vás varoval, soudruhu Maure. Ne, ne, měl jsi pravdu, soudruhu. Pravda totiž vždycky zvítězí. Ich hole. Ich hole, jak zobat, vyzvednu vás za Úsvitu. Jak to, že umíš německy? Mám německý předky. Ty jsi Němec. Východní. Tak to je dobře, soudruhu. Jak to, že naše štěnice nezachytili takový rámus? Ne. No to je neuvěřitelný! Co je tohle? Surbar! Výťah! Co jsi to chodil sám? Řekl jsem ti, že máš hlásit každý pohyb! Tohle v rozkaze bylo strážit Adama, ne výťah! Dežovo! Co je to? Kde? Za tebou. Kolodový. U ní. Čí to je? Nevím. Nekecej! To fakt nevím. Rybáku? Ano. Máš kolorový televizor? Ne. Chtěl bys? Ne. Tak už ho máš. Odnesím. Rozkaz. Byt zaplomujte! Pomož mi. Na ty svoje služební cesty do zahraničí můžeš zapomenout. Odchod! Provedu. Kam to neseš? Mary, prosím tě, buď ticho. Majetek po emigrantech propadá ve prospěch státu. Was würdest du hier machen? Endlich wir ein Mensch leben. Tak na zdraví. Salut. Salut. Transkom. Rechts. Links. Kinder, Ruhe! Sadíte si a ticho buďte.
Bitte. Bitte nicht rauchen da. Haben Sie das nicht gelesen? Herr Horny, Sie ersuchen um politisches Asyl. Ja, das stimmt. Wurden Sie diskriminiert? Mhm. Ja. Wo haben Sie gearbeitet? Herr Horny, ich frage Sie, wo haben Sie gearbeitet? Ihr Beruf.